Dobrý večer, dámy a pánové. Na dnešek jsme schválili další tiskovou konferenci, abychom v rámci maximální transparentnosti informovali veřejnost o aktuálním stavu, pokud jde o epidemii koronaviru v České republice. Mohu potvrdit, že za dnešek, a je to již vlastně finální stav, máme 6 pozitivních případů nových. To znamená, zatím tedy skutečně nikdo další nepřibyl a dnes se již tak nestane, protože všechny laboratoře, které testovali, tak již ukončili testování a z těchto laboratoří tedy 6 pozitivních případů. Co je, řekněme, optimistické v tomto kontextu je, že jsou to všechno případy, které jsou nějakým způsobem spojeny se stávajícími centry nákazy. To znamená, není to nikdo úplně nový, že bychom měli nějaké nové centrum nákazy, o kterém zatím nevíme. Jsou to primárně skutečně kontakty stávajících nakažených pacientů. Ty první 2 případy byly vyšetřeny v nemocnici Na Bulovce. Je to manželský pár, který byl lyžovat ve středisku Falgardena v Itálii se skupinou osob, kteří již byli potvrzeni pozitivně v minulých dnech. Oba jsou v domácí karanténě a daří se jim dobře, nemají žádný těžký klinický průběh. Další 3 nové případy jsou z Ústeckého kraje, ty jsou se spojeny s onou rodinou lyžařskou dovolenou, vlastně s tím úplně prvním pacientem, který byl oznámen vlastně přesně před týdnem v neděli. Jsou to jednak 2 ženy, které byly tedy v tom středisku Auronzo di Cadore ve Venetu. A pak je to jeden starší muž, který žil vlastně ve společné domácnosti. Tam tedy máme opět jeden mezilidský přenos na území České republiky, ale v rámci domácnosti společné, takže je to skutečně úzký rodinný kontakt. Všichni pacienti taktéž jsou ponecháni v domácí karanténě. Pokud jde o ten klinický průběh, tak opět je mírný, případně nemají vlastně žádné větší příznaky. A poslední případ, který byl potvrzen vlastně dnes večer v Hradci Králové v laboratoři fakultní nemocnice v Hradci Králové, je muž, který byl v kontaktu s pražským případem v rámci oné konference v Bostonu. Víte, že již několik případů se vztahuje k této konferenci. Tam byla velká mezinárodní konference, kde byla celá řada návštěvníků z celého světa a bohužel i zástupci České republiky. A bohužel se ukazuje, že tedy se ti to infikovali. Je to vlastně již 5. případ v České republice, který je spojen s nějakým způsobem s touto bostonskou konferencí. Ten pán má také poměrně lehký průběh, bolesti hlavy, kašel, je bez teplot a bylo rovněž rozhodnuto o tom, že zůstane v domácí izolaci. Stejně tak jako další rodinní příslušníci. Takže tolik k tomu, tolik k těm potvrzeným případům. Za dnešek celkově tedy v České republice doposud 32 potvrzených případů s tím, že zítra ještě ráno budeme znovu dávat jako vždy k 7. hodině kompletní výsledky. Já bych ještě chtěl k dalším věcem, které se řeší a které se vlastně mediálně diskutují, sdělit určité detaily. My v tuto chvíli sledujeme tu situaci tak, že zítra v rámci Bezpečnostní rady státu navrhnu, že zakážeme návštěvy v domovech pro seniory a v nemocnicích. Myslím si, že v tuto chvíli už to není skutečně o doporučení, ale o zákazu návštěv plošně, protože to riziko bezesporu zde existuje. Takže to je vlastně doporučení, které dám zítra Bezpečnostní radě státu a věřím tomu, že bude takto schváleno a následně vydám opatření ve spolupráci samozřejmě s kraji, že tyto návštěvy budou zakázány. Další věc, která je velmi důležitá, my jsme se dohodli, že dnes vydám ještě jedno mimořádné opatření, které se týká spolupráce s praktickými lékaři.
v tom směru, že už to nebudou krajské hygienické stanice, které vlastně pokud je nějaký kontakt s nakaženým pacientem, tak s tím kontaktem vlastně pracují, to znamená, dávají mu rozhodnutí o uvalení domácí karantény, ale budou to praktičtí lékaři, to znamená, krajská hygienická stanice oznámí vlastně praktickému lékaři, že bylo rozhodnuto o karanténě v délce 14 dnů u osoby, která tedy je kontaktem nějakého nakaženého případu, byla v kontaktu s pacientem a následně praktický lékař, potažmo praktický lékař pro dítě a dorost, tuto karanténu nařídí. Je to z toho důvodu, že chceme trošku odlehčit krajským hygienickým stanicím, které jsou v tuto chvíli poměrně značně přetíženy vlastně tím trasováním a v současné době musí každé rozhodnutí o vlastně umístění do domácí karantény osobně doručovat těmto kontaktům, musí ho rozvážet skutečně fyzicky a je to velmi náročné, takže jsme se dohodli, že skutečně jim odlehčíme a budou toto dělat nově praktičtí lékaři. Toto mimořádné opatření jsem dnes podepsal, nařizuje se tedy toto všeobecným praktickým lékařům a praktickým lékařům pro děti a dorost a začne platit od okamžiku jeho vydání, to znamená v tuto chvíli již platí, ale bude samozřejmě se aplikovat od zítřka. Ještě bych se možná vyjádřil k té situaci týkající se karantény v Lombardii. My v tuto chvíli víme tedy, že zhruba 16 milionů lidí je v karanténě, že skutečně to opatření je plošné. Přesto chceme všem říci, aby se co nejdříve vrátili domů, protože znovu opakuji, přestože ta karanténa je vyhlášena, tak je možné se navrátit do vlastního bydliště, to znamená pro všechny, kteří jsou v této oblasti, prosím, aby se vrátili co nejdříve a platí pro ně stejně jako pro další ta povinnost podrobit se 14-denní karanténě. V tuto chvíli víme také, že vlastně všechna lyžařská střediska a podobně jsou uzavřena v těchto oblastech, takže skutečně je na místě se navrátit a od zítřka asi začne ten hlavní proces, kdy praktičtí lékaři budou umisťovat lidi navrátivší se z Itálie do domácí karantény. Byť to mimořádné opatření platí od včerejška, ale bezesporu zítra bude ten hlavní den, kdy praktičtí lékaři nastoupí do svých praxí a budou takto vlastně rozhodovat na základě včera vydaného mimořádného opatření o umisťování jednotlivých osob. Jak znovu opakuji, lidi, kteří mají trvalý pobyt na území České republiky nebo přechodný pobyt delší než 90 dní, anebo jsou zaměstnáni v České republice, tak tito všichni lidé se musí povinně podrobit domácí karanténě po konzultaci nebo na základě nařízení tedy ze strany praktického lékaře. Pokud nemají svého praktického lékaře, mohou kontaktovat jakéhokoliv jiného praktického lékaře nebo praktického lékaře pro děti a dorost. S lékaři toto je vykomunikováno, ví přesně, jak mají postupovat, mají jasná pravidla, takže věřím, že v té praxi to nebude žádný problém. Ještě k jedné věci bych se rád vyjádřil a to je otázka respirátorů. Vedou se o tom velké debaty týkající se toho, jak tedy to bude vlastně s těmi respirátory, kdy budou k dispozici a tak dále. My máme i zmapovánu vlastně potřebu zejména zdravotnických zařízení, nemocnic a v tuto chvíli skutečně zítra vláda bude schvalovat ten proces nákupu respirátorů skrze ministerstvo zdravotnictví. Následně budeme podepisovat smlouvy s jednotlivými výrobci a dodavateli a ta první dávka 190 nebo dodávka 190 tisíc respirátorů by měla dorazit na konci
příštího týdne, věřím, že ve čtvrtek, v pátek do jednotlivých zdravotnických zařízení. Bude to 190 tisíc respirátorů plus ještě jedna část zhruba 20 tisíc pro praktické lékaře. Byť samozřejmě i z těch 190 tisíc my předpokládáme, že to nebude pouze pro nemocnice, které aktuálně indikují potřebu zhruba 90 tisíc na měsíc respirátorů, ale ten zbytek skutečně chceme dát i dalším zdravotníkům, praktickým lékařům, stomatologům, případně lékárníkům a dalším. Zkrátka tak, aby ti zdravotníci, kteří jsou v první linii a hrozí zde nějaké riziko nákazy, tak byly respirátory vybaveni. To bude první jednorázová dávka 190 tisíc respirátorů a v těch následujících týdnech by měla být dodávka pravidelná v řádu desítek tisíc, samozřejmě podle kapacity jednotlivých výrobců, ale se všemi výrobci v tuto chvíli jsme dohodnuti, že budou svoje kapacity alokovat pro české zdravotníky, pro české zdravotnictví skrze ministerstvo zdravotnictví, které toto zajistí, nakoupí a bude distribuovat. Bude to nakoupeno z peněz státního rozpočtu, máme toto dohodnuto, takže by to neměl být žádný problém. Ještě bych úplně na závěr řekl, že samozřejmě vnímám celou tu situaci a to, jak se diskutuje o tom, co vláda dělá nebo nedělá, jsme podrobováni různé kritice. Já to musím zásadně odmítnout, protože my jsme si dnes dělali, protože máme vlastně týden po ohlášení prvního případu, celkový souhrn opatření, která jsme přijali jako vláda. A já jsem bytostně přesvědčen o tom, že Česká republika v tomto směru je už dnes možná nejaktivnější stát z celé Evropy, z celé Evropské unie. Vím to i na základě jednání v Bruselu s mými kolegy, že skutečně ta opatření, která jsme udělali, samozřejmě v čase, tak jak se ta epidemiologická situace vyvíjí, jsou skutečně mimořádná, jsou plošná a nemyslím si, že je nějaký jiný stát, který by byl více aktivní a skutečně dělal opatření, která jsou takto masivní a takto vlastně cílí na ochranu českých občanů. My jsme ta opatření sepsali, nechci je tady úplně všechna číst, ale bezesporu vám je dáme k dispozici, ale skutečně od zákazu letů z postižených oblastí přes pozastavení vydávání víz z Číny, z Iránu, informační kampaň, zapojili jsme teď letiště, vlaky, nádraží, regulujeme ceny respirátorů, vývoz a tak dále. Těch věcí je skutečně celá řada a v tomto kontextu si nemyslím, že zkrátka jaká jakákoliv kritika je na místě. Děláme to opatření v souladu s doporučením odborníků, tak jak se vyvíjí ta situace. A samozřejmě ta situace se vyvíjí každým dnem, když se podíváme na ta současná data z dnešního večera, například opět v Itálii, tak vidíme, že Itálie dnes je nejvíce postiženou zemí, pokud jde o koronavirus na světě. Z hlediska počtu případů, nárůstu úmrtí, tam ta situace je velmi vážná. My to v tomto kontextu vyhodnocujeme tu epidemiologickou situaci v České republice. Zatím, a myslím si, že to je dobrá zpráva, máme tu situaci zcela pod kontrolou, protože z těch 32 potvrzených případů jsou skutečně lidé, o kterých jsme věděli, kteří jsou z většiny kontakty nějakých jiných nakažených pacientů. To znamená, nemáme v České republice komunitní přenos, že by tato nákaza se šířila nějak masivně. Máme to zcela pod kontrolou, krajské hygienické stanice pracují tak, jak mají. To znamená, není důvod k jakékoliv panice, k jakékoliv hysterii. Všichni dělají to, co mají a děláme maximum pro to, abychom ochránili naše občany. A já bych teď si chtěl apelovat hlavně na odpovědnost. Odpovědnost každého, odpovědnost médií, odpovědnost politiků a odpovědnost každého z nás, protože skutečně v tomto směru je to národní zájem. Národní zájem na tom, abychom ochránili Českou republiku, ochránili veřejné zdraví v České republice, aby jsme zabránili epidemii podobné, jako je to v jiných zemích. Já myslím, že ta šance bezesporu existuje, ale je nutné, aby se všichni zapojili a v tomto směru skutečně byli odpovědní. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové, hlavně vážení a milí spoluobčané u televizních obrazovek.
z pověření pana premiéra Andreje Babiše jako místopředsedkyně vlády, ale také jako ministryně financí si dovolím shrnout a seznámit vás s tím, že zítra v 7 hodin ráno startuje akce Korona, společná akce Policie České republiky, Celní správy a Hasičského záchranného sboru na většině zásadních přechodů do České republiky, kde bude probíhat určité, budou kontroly, screening, měření, seznámím vás s většími podrobnostmi. Jedná se o zejména přechody Lanžhot, Mikulov, Hatě, Strážný, Folmava, Železná Ruda, Rozvadov, Pomezí nad Ohří a Krásný les. Přičemž Lanžhot, Rozvadov a Krásný les jsou vlastně sjezdy nebo přechody z dálnic. Tam budou přítomní jak policisté, tak celní správa, což jsou jediné ozbrojené složky, které mohou zastavovat vozidla. Bude to provedeno tak, že předcházet bude dopravní značení, zpomal a následně stopka a budou vlastně předávány letáky a současně prováděn jakýsi screening lidí a případně zahájeno i měření teploty ze strany Hasičského záchranného sboru. Pokud bude naměřena teplota na 38 stupňů Celsia, bude kontaktována linka 112, příslušná hygienická stanice podle místa pobytu nebo bydliště těch daných osob a budou tyto osoby po konzultaci případně umisťovány buď do nemocničních zařízení nebo do karantény. Pokud se bude jednat o cizince, tak budou vyzváni k návratu do své země nebo do své vlasti, případně bude postupováno stejným způsobem jako u českých občanů. Je to velká akce ozbrojených složek, která samozřejmě znamená, že tito lidé, tito policisté, celníci, hasiči musí být vybaveni příslušnými ochrannými pomůckami, ať už to budou respirátory, případně ochranné brýle, a nebo v případě, že už budou provádět konkrétní měření, tak i ochrannými oděvy. Samozřejmě dezinfekční prostředky jsou samozřejmostí. Já bych chtěla říct, že to je jedna z dalších akcí, které naše vláda naplánovala. Organizováno je to Bezpečnostní radou státu, kterou řídí premiér této země. Všechny mají jednoho společného jmenovatele a to je ochrana zdraví našich obyvatel. A já bych prosila hlavně média, aby nám v této době pomáhala. To znamená, aby se nesoustředila na vyhledávání nějakých prostě marginálí, které rozhodně nikomu nepomohou. My chceme ochránit zdraví našich obyvatel. Je to další ze série opatření a uvědomme si, že ta situace se mění každý den. Jestliže před týdnem bylo nějaké riziko, tak dnes je pětinásobné. To znamená, že chceme zachovat klid, vyhodnocujeme to denně a přijímáme zásadní opatření. Byli jsme první země, která zrušila lety postupně z Číny, z Itálie, dále potom další z Koreje. Teď jsme vlastně ve spolupráci s ministerstvem zahraničí a ministerstvem zdravotnictví nebudou vydávána víza do Iránu, zrušeny lety. Teď jsme navázali samozřejmě touto velkou akcí Korona. Máme akce na letištích. Dnes už vlastně skrinujeme všechny lety na letišti Václava Havla. Předáváme letáky, maximální informovanost. Sledujeme tam lidi s nějakým podezřením a všechno se to řeší a skrinuje. Monitorujeme vlaky tím směrem, že jsou neustále dezinfikovány, jsou vybavovány dezinfekčními prostředky, je tam maximální informovanost, sledují se cestující, jsou tam informační letáky, jsou předávány. Česká pošta bude distribuovat 100 tisíce, neli miliony letáků. Stejně tak samozřejmě, tak bude činěno i na těch hraničních přechodech. Troufnu si říct a myslím si po konzultaci s hlavním epidemiologem, s náměstkem Primulou, že Česká republika je krok napřed. Rozhodně nejsme pozadu a nic nechceme podcenit.
a dělám především o zdraví našich občanů. Takže žádáme vás všechny o zodpovědnost, žádáme vás o maximální sledovanost všech těchto opatření a žádáme zejména média, aby nám pomáhala. Pomáhala informovat české občany. Děkuji vám za pozornost. Dobrý večer. Já bych možná ještě připojil otázku klinického stavu těch jednotlivých pacientů v evropském kontextu, protože my jsme čelili dnes řadě dotazů, které vycházejí vlastně ze sdělení italských profesorů, kteří se zabývali vlastně léčením těch pacientů v Itálii. Celá Evropa byla informována o tom, že zhruba 10% pacientů vyžaduje přísnou terapii na jednotkách intenzivní péče, zejména ventilaci, případně kyslíkovou terapii. Když se podíváme na jednotlivé země, tak se ukazuje, že ta situace je dramaticky odlišná, jako příkladu v Německu dnes mají více než 1000 případů, přesto tam nikdo nezemřel. V Itálii těch úmrtí je více než 300, to znamená, tady je třeba si říci, že záleží také na kapacitě zdravotního systému. A my jsme byli dnes velmi intenzivně tázáni, jestli jsme připraveni na to poskytnout našim pacientům případným péči na jednotce intenzivní péče. Ta situace je taková, že my jsme skutečně nachystáni na to, že máme v tuto chvíli k dispozici 50 ventilátorů, které jsou okamžitě připraveny. Jsou to ventilátory, které jsou na infekcích a v našem zařízení Těchonín. Pokud bude potřeba vyšší, tak jsme schopni vyčlenit dalších zhruba 150 ventilátorů, protože to, co je třeba si uvědomit, naše republika má podstatně více ventilátorů na hlavu než Itálie, ten poměr je zhruba 3:1, to znamená, my máme 3x více ventilátorů než Itálie. Pokud budou potřeba naši pacienti takovouto intenzivní terapii, jsme na to připraveni, jsme schopni zvládnout více než 2000 nových pacientů, které bychom takto umístili. Na druhou stranu je třeba říci, že to je naprosto katastrofický scénář. My dnes nemáme takovéto těžké případy, máme velmi lehké případy, takže zatím nemůžeme se obávat, že by ta situace se dramaticky skokově změnila, ale jsme na to připraveni a pokud ta varianta by byla nutná, tak jsme schopni realizovat. Děkuji. Vy jste říkali, že bude zákaz v domovech pro seniory, zákaz návštěv. Bude tam ještě třeba nějaké jiné opatření, přece jenom ten personál bude chodit i ven, má své životy, takže jestli bude i dál nějaké další opatření v těch domovech pro seniory? Ne, tak tady nejde o personál principiálně, tady jde skutečně o širokou veřejnost, která chodí do těchto zařízení, ať jsou to domovy pro seniory, léčebny dlouhodobě nemocných, nebo obecně nemocnice, kde samozřejmě jsou zranitelné skupiny, ty nejzranitelnější, starší občané, lidé polymorbidní s nějakými předuženými chorobami a víme, že to jsou ty rizikové skupiny ohrožené daným onemocněním, takže ty musíme co nejvíce chránit, tak abychom se vyhnuli právě té situaci, o které hovořil pan náměstek, že takovéto vlastně kritické případy bychom třeba v České republice měli, takže bude to skutečně platit pro širokou veřejnost, stejně jako když jsou zavřené nemocnice kvůli chřipce, což se také stalo vlastně v té chřipkové epidemii v řadě krajů, tak nyní to bude skutečně plošné nařízení zákazu návštěv obecně v těchto zařízeních, takže to platí zkrátka pro širokou veřejnost, pro personál samozřejmě to platit nemůže, protože ti se musí starat o ty pacienty s tím, že jak říkám, my v příštím týdnu zavezeme tu první várku respirátorů, tak aby zdravotníci byli vybaveni, pokud jde o nějakou svou ochranu. Ten příští týden, to budou 2 týdny, co ti první pacienti jsou v nemocnicích. Takže jaký bude ten další postup? Už jsou u někoho třeba ty testy negativní? Nebo pokud tady budou mít stále pozitivní testy, co s nimi bude dál, zůstanou v nemocnicích, přesunou se do domácího léčení? Zatím bohužel všech pacientů, kteří byli pozitivně testováni od toho úplně prvního před týdnem, nebo vlastně to byly tedy první 3, až po
ten poslední případ, jsou všichni stále pozitivní a bohužel i ty kontrolní testy, které jsou jim prováděny, stále vykazují pozitivitu. To znamená, bohužel zatím nemáme žádného zotaveného pacienta, jak jsme o tom informovali. Takový pacient by musel mít dvakrát za sebou negativní test v odstupu 24 hodin. Samozřejmě tyto kontrolní testy byly prováděny u daných pacientů, kteří třeba nemají žádné klinické příznaky, v zásadě když se cítí dobře, ale bohužel ta pozitivita tam stále existuje, to znamená, jsou potenciálně infekční a tím pádem nemohou být propuštěni. Na druhou stranu, pokud to umožňuje jejich zdravotní stav, což u většiny skutečně ano, a mají kam jít, což je třeba problém těch dvou turistek, které samozřejmě jsou tady jako turistky, to znamená, zůstávají v nemocnici na Bulovce, ale u většiny jsou to čeští občané, takže nemocnice rozhodují o tom, že mohou jít do domácí izolace. Dneska většina z těch 32 pacientů je v domácí izolaci, pouze menšina je hospitalizována a u těch nových případů, tak jak jsem o tom hovořil, tak pokud to jejich zdravotní stav umožňuje, nemají žádný zdravotní problém zásadní, tak je nařizována skutečně domácí izolace, tak aby mohli zůstat doma. Oni to je sami často vyžadují ty pacienti a není v tom žádný problém, dodržují pravidla domácí karantény, stejně jako kdokoliv jiný. Ale bohužel zatím tedy nemáme žádného zotaveného pacienta, který by se z této nemoci vyléčil. Já možná si k tomu mohu. To není nic překvapivého, když se podíváme na data, která jsou tady ze světa, tak v podstatě k dnešnímu dni se vyléčilo zhruba 65 tisíc pacientů, z těch zhruba přes 100 tisíc. To znamená, 40 tisíc stále ten virus vylučuje a ta epidemie už tady je 3 měsíce. To znamená, my opravdu musíme počítat s tím, že tady tyto pozitivní případy budou a to procento se uvidí podle toho, jak se bude vyvíjet situace u nás. Že můžu jenom poprosit, jestli byste mohl vysvětlit jenom to mimořádné opatření, jak to tady bude vypadat vlastně v praxi, které budete vydávat, protože doteď říkal jste, že vlastně rozhodnutí o té karanténě teďka prováděly krajské hygienické stanice. Doteď bylo vlastně jakési doporučení, že pak, když lidé nemusí k lékaři, tak ať ho kontaktují po telefonu a tak dále. Tak jak to teďka bude? Mají tedy zase lidé chodit do těch ordinací, lékař jim tam po případě vystaví to rozhodnutí, nebo jak to je v praxi? Děkuju. A jestli můžu pak na paní ministrini, vy jste vydávala také, tuším, že dvě mimořádná opatření, tak jenom jestli máte informace, jakým způsobem jsou dodržována, tam platili nějaké zákazy vývozu a tak dále. Děkuju. Pokud jde o toto nové mimořádné opatření, které jsem dnes podepsal, tak to určitě neříká nic o tom, že lidé mají chodit do ordinací praktických lékařů. Stále platí, prosím, pro všechny, ať nechodí do ordinací praktických lékařů, ať nechodí do nemocnic, pokud mají jakékoliv příznaky, tak ať zůstávají doma. Pro lidi, kteří se vrací z Itálie, tak je to i povinnost domácí karantény. Skutečně nechoďte k lékařům. Toto mimořádné opatření se týká toho, že v současné době systém funguje tak, že pokud je nějaký nový pozitivně diagnostikovaný pacient, to znamená, máme pozitivní výsledek pacienta, tak následně krajská hygienická stanice monitoruje veškeré kontakty, takzvaně trasuje ty kontakty těchto pozitivních pacientů a samozřejmě tyto pacienty umisťuje krajská hygienická stanice do karantény. A v té současné době to funguje tak, že skutečně o tom rozhoduje ta krajská hygienická stanice a ta krajská hygienická stanice také vlastně přímo tyto kontakty musí navštívit, musí jim dát to rozhodnutí o umístění do karantény. Což je v tom kontextu těch rostoucích případů a rostoucího počtu kontaktů velmi zatěžující pro ty krajské hygienické stanice, které se věnují tomu trasování a zároveň ještě musí takto rozvážit vlastně ta rozhodnutí. To znamená, v tuto chvíli to mimořádné opatření říká to, že všem poskytovatelům zdravotních služeb v oboru všeobecné praktické lékařství nebo praktické lékařství pro děti a dorost se nařizuje, aby rozhodli o karanténě v délce 14 dnů u osob,
o kterých jim místně příslušná krajská hygienická stanice sdělí, že byli v kontaktu s pacientem, u kterého byla laboratorně potvrzena nákaza koronavirem způsobujícím onemocnění COVID-19. To znamená, pokud krajská hygienická stanice sdělí, že je tady takovýto kontakt, tak je to praktický lékař, případně praktický lékař pro děti a dorost, který nařizuje karanténu. To znamená, nikoliv již ta samotná krajská hygienická stanice, a zároveň tedy tyto lidé se tomuto nařízení ze strany praktických lékařů musí podrobit. Takže my tímto vlastně odlehčujeme těm krajským hygienickým stanicím, aby měli větší prostor se věnovat tomu trasování a nemuseli vlastně takto doručovat nařizování karantén u každého jednotlivého kontaktu, protože samozřejmě těch kontaktů je obrovské množství, o tom jsme už hovořili, a pokud ten člověk přišel do kontaktu s celou řadou lidí, ať je to lékař nebo kdokoliv jiný, tak jsou to skutečně desítky kontaktů, které musí být umístěny do domácí karantény, a my chceme odlehčit těm přetíženým krajským hygienickým stanicím, aby toto nemuseli sami řešit, ale aby jim v tom tedy pomohli praktičtí lékaři. Ale to neznamená, že ti lidé půjdou praktickému lékaři. Bude to řešeno stejně jako u kohokoliv jiného, jak vlastně teď víme, že to bude fungovat, to znamená, ten lékař na dálku rozhodne o té karanténě, případně vystaví e-neschopenku pro toho daného pacienta. Takže já jsem ve středu, teď už skoro tento týden ještě můžeme říct, podepsala cenový výměr, kterým se reguluje cena respirátorů FTP3, to znamená těch ochranných masek, tak, že pokud jsou vyrobeny v Evropské unii, tak jejich cena nesmí být vyšší než 175 korun bez DPH. Pokud jsou vyrobeny mimo Evropskou unii, tak ta cena nesmí být vyšší než 350 korun bez DPH. To bylo ve středu. V pátek zahájila finanční správa kontrolní akci Empír, která znamená, že se zkontroluje u všech výrobců a distributorů dodržování této ceny. Ty kontroly proběhnou příští týden, v pátek byly zahájeny, proběhnou fakticky příští týden. Přičemž finanční správa ještě monitoruje všechny ty různé přeprodejce na sociálních sítích, chodí nám to všem různě na maily, vidíme to. Tady nesahá její kompetence, ona tady regulovat ani zasahovat nemůže. Nicméně tyto věci bude aktivně monitorovat a předávat krajským hygienickým stanicím, které budou zahajovat přestupková řízení, kde může být sankce, pokud se nemýlím, až 3 miliony, pokud si to dobře pamatuju. Takže tady je maximální spolupráce a součinnost, abychom právě zabránili těm šmejdům, kteří obchodují s lidským strachem v tom, aby ty ceny prostě navyšovaly, protože jste možná zaregistrovali na sítích, že se to prodávalo i v řádově nejen několika stovkách korun, ale i několika tisíc, což je naprosto nehorázné. Děkuji. Pane ministře, respirátory jste říkal příští týden, že budou vlastně pro zdravotníky. Uvažuje se, že budou uvolněny i do volného prodeje pro občany. A ještě otázka na paní ministryni, jak budou probíhat konkrétně ty kontroly na těch hranicích. Dá se říci, podle čeho budou vlastně policisté, celníci vytipovávat ty jednotlivé kontrolovaná, nebo to bude plošně? Pokud jde o ty respirátory, my jsme skutečně přistoupili k centrálnímu řešení, protože víme, že ta nabídka nebo ta výrobní kapacita je omezená. Nemáme tady neomezenou výrobní kapacitu, stejně jako v jiných státech. Chráníme si svůj trh nyní tím, že vlastně jsme zavedli mimořádné opatření, že všechny osoby, které vyrábí respirátory, tak je nesmí vyvážet do zahraničí a musí je dodat pouze a jedině České republice, případně organizačním složkám státu anebo distributorům, kteří vlastně následně také mohou tyto dovést pouze České republice nebo organizačním složkám. To znamená, my teď to řešíme centrálně a myslím, že to je tak správně, protože potřebujeme, a to je obrovská poptávka, ochránit zdravotníky. Zdravotníci jsou ti, kteří jsou v první linii, kteří přicházejí do kontaktu s potenciálně infekčními pacienty, a my si nemůžeme dovolit udělat stejnou chybu, jako se stala třeba v Itálii, že se nakazila celá řada zdravotníků, kteří následně tu infekci roznášeli na další
další pacienty a pak se tam takto hlavinovitě šířila. To znamená, my musíme ochránit zdravotníky. My už jsme první dodávku zavezli, a to bylo v pátek, byla to vlastně nejnutější dodávka do několika nemocnic, například Bulovka, Tomajerova nemocnice, fakultní nemocnice v Plzni, celkově 3200 respirátorů, ty již dorazily a nemocnice za to byly velmi, velmi rády, ale teď to bude ta nová masivní dodávka 190 tisíc příštím týdnu plus zhruba 20 tisíc pro praktické lékaře, protože skutečně to jsou ti, které musíme vybavit prvně a pokud tato poptávka bude saturována, tak pak můžeme uvažovat o nějakém uvolnění na širší trh. Ale jak o tom hovořila paní náměstkyně, byli jsme tady svědky toho, že se různě s těmi respirátory kšeftovalo, různě se nabízely skutečně za nehorázné sumy, bylo to velmi nemorální a my potřebujeme, abychom zajistili v dobré ceně, tak aby to, řekněme, nezrujnovalo ta zdravotnická zařízení, dostatek respirátorů právě pro zdravotníky. Takže to je ta první fáze. Centrálně to takto řídíme, bude to zajištěno a posléze samozřejmě, pokud budeme mít tuto poptávku uspokojenou, tak můžeme uvažovat o nějakém dalším uvolnění do jiných oblastí, protože samozřejmě se nám ozývají další, jako jsou řidiči autobusů a tak dále, ale my musíme v tomto směru vyhodnotit riziko. A riziko bezesporu je největší na infekčních klinikách, v nemocnicích, u praktických lékařů, tak jak jsem o tom hovořil. Takže děkuji. Já bych jenom chtěla ještě připomenout, že na těch třech největších přechodech, kde sjíždí se auta z dálnic, což je Lanžhot, Rozvadov, Krásný les, tam budou přítomní jak policisté, tak celníci, protože předpokládá se tam, že tam bude větší množství aut. Ta auta budou zpomalována a v podstatě až půjdou po stopku. Zatím je to domluveno tak, že vlastně budou předávat letáky, budou provádět takový nějaký screening při tom předávání a budou si vytipovávat auta na Mátkově, kde by prováděli měření teploty. Ale řekněme si to na rovinu. Spouštíme to zítra akci Korona v 7 hodin ráno a denně to budeme vyhodnocovat. Zítra si na Brzce řekneme, jakým způsobem se budou předávat informace. Všechny tři ozbrojené sbory se sešly už od včerejška, ladili to, jejich generální ředitelé, pan prezident, prostě dávali dohromady ty týmy a všechny organizační věci kolem toho. Takže zítra si řekneme způsob vyhodnocování a podle toho, jak se to bude vyvíjet, co se bude zjišťovat, jak se budou dále případně rizika zvyšovat, tak budeme samozřejmě zvažovat i další případně zpřísnění těch opatření, které jsme zavedli doposud. Ta situace se mění každým dnem. Jenom, pane ministře, jenom když se zakážou návštěvy v těch pobytových zařízeních a tak dále, tak může tam hrozit ještě riziko nějakého zavlečení ze strany zaměstnanců, jakým může nebo nemůže a eventuálně otázka, jestli uvažujete nad tím pořídit alespoň, když ne respirátory, nějaké roušky, tak aby se to právě v těchto domovech nějakým způsobem mezi sebou neroznáčelo a potenciálně ten personál to nemohl přenášet na klienty. Děkuju. My bezesporu tu sociální oblast bereme také jednu z priorit. Já jsem tady hovořil o primárně na té oblasti zdravotnictví, ale počítáme s tím, že ty respirátory zajistíme i pro sociální zařízení. Na tomto teď intenzivně pracujeme, tak abychom ochránili vlastně i tamní personál, potažmo pacienty. Pokud jde o personál samozřejmě, tak pravdou je, že také se pohybují někde venku, ale na druhou stranu asi to největší riziko hrozí od té široké veřejnosti, která skutečně tam přijde a v nemocnicích třeba těch lidí se protočí skutečně stovky, tisíce za den. Víme, že jsou to obrovské areály otevřené, takže proto chceme toto opatření stáhnout na tu širokou veřejnost. Samozřejmě nemůžeme ho stáhnout na zaměstnance, kteří se musí o ty pacienty starat, ale počítáme s tím, že i těmto zařízením zajistíme respirátory, roušky pro to, aby mohli se chránit. Trhu, nebo také nejsou stejně tak jako ty respirátory a musí se nějakým způsobem
řekněme, do objednávat. Tyto respirátory, o kterých hovořím, tak jsou trošku jiného typu, jiné třídy. Ty jsou na trhu, my nyní jednáme rovněž s výrobci a myslím si, že jsme na dobré cestě, tak abychom je zajistili taky poměrně v dohledné době v řádu stovek tisíc, takže tam si myslím, že jsme schopni to zvládnout a myslíme na to, abychom i pro tyto služby respirátory zajistili. Možná ještě bych řekl na závěr, ono už to tady řekla paní místopředsedkyně vlády. My všechna ta opatření, která děláme, tak skutečně se zdá, že Česká republika je o krok napřed, protože možná jste zaznamenali, že my jsme zavřeli lety před nějakým časem do těch oblastí a vlastně včera nebo předevčírem, byť jsme byli původně za to kritizováni, tak tou cestou jdou rakouští kolegové, mám informace o tom, že o tom uvažuje Španělsko a tak dále. Takže myslím si, že v tomto děláme skutečně maximum a také by to mělo zaznít, že řada států se od nás inspiruje v těch opatřeních, která zavádíme. Jenom poprosit na pana náměstka Primulu, jaký vlastně očekáváte možná průběh tohoto týdne, kdy se vlastně mají vracet lidé z Itálie, kdy končí také jarní prázdniny a tak dále, čili lidé se mohou vracet z těch rizikových oblastí. Tak určitě, já si myslím, že ten týden se nebude příliš lišit od toho, co tady bylo předtím, pokud se nám podaří izolovat veškeré ty kontakty, což zatím se daří, takže ten sem přijde bolus poměrně významný z velmi rizikové oblasti, kde ta epidemie se rozjela, kde to riziko je dneska minimálně 5x, 6x vyšší, než bylo před tím týdnem. Takže když to budeme čistě počítat takto, tak tady můžeme očekávat opravdu počty, které se mohou pohybovat na stovce na konci toho týdne. To znamená, to by neměly být žádné kontakty tady v rámci republiky, ale měly by to být případy, které se sem mohou dostat. Ale říkám, nikdo není geniální, aby přesně odhadoval, co se stane. To je předpoklad, který já v tuto chvíli mohu říct. Děkuji. Ještě nějaký dotaz? Žádný nevidím. Tak vám všem krásný. Děkujeme vám. Dobrou noc. Naschledanou. Děkujeme.